oni předtím nehali. Tak to, chcete slyšet rock and roll? Rekvizity máš, ne? No. Tak jak to tady vypadá? Vypadá. Já bych to viděl tam, že rozbude všechno. A my si tady děláme hlavní migan, to? No jistě, ale když to dělo bych, kdybych prostě taky něco udělal. A pivo bude? Pivo je ve sklepě, ale někdo pro něj musí dojít, pak jsem těch sklepek náhodou nevěděl. A co bohu přijde? Nevím. To opravdu nevím, ale tak mám skvělý s balonkama, tak si můžu nakoupnout. Kdybych to se to zase nezařídila, tak není zase nic. Ty máš ty svoje skvělý nápady. A na mě pak bude víc na dát. Bych nevěděla toho, co dále všechno chval. Nevím. Žádej, ne? Jsi pozval Žižího Smrajoka? On ti volal. Ne. Jasně ti mi nevolal. Ty jsi takovej důl. Počkej, jak důl? Počkej se do zrcadla. Tak důl. Já jsem na to věci viděla. Já jsem si narodila jako půl noci. Dál! Já mohla mít přidělenou práci. Je to přátelé. Blízký na mejdlo. A místo toho jsem skončila tady v týhle díře. Králem undergroundu. Když ty neumíš ani sám vybrat ty svoje trendy. Posraný rock'n'roll. Posraný nejdaří. Posraný trendy. Celý život s tebou je posraný. Počkej, jak to musí posraný trendy? Ale nejhorší ve všeho jsou ty tvoje kluby, s kterýma se dáš. Takže jdu teď na